Obchodní prognózy v Dynamics 365 jsou jedním z nejdůležitějších nástrojů pro plánování a řízení obchodních procesů. V následující prezentaci se seznámíme s tím, jak prognózy nastavit a používat. Nastavení obchodních prognóz je velmi jednoduché. V oblasti nastavení aplikace zvolíme možnost konfigurace prognóz a vybereme šablonu prognózy, buď podle organizačního diagramu, nebo podle oblastí. Pro naši ukázku zvolíme hierarchický model a nastavíme název prognózy. Budeme sledovat obchodní příležitosti podle jejich vlastníků. V poli nejvyšší z hierarchii nastavíme vedoucího obchodního týmu a v náhledu poté uvidíme celou hierarchii obchodního týmu. V oblasti plánování poté nastavíme měřené období, fiskální rok a kvartál. Po nastavení zabezpečení vytvoříme zobrazení prognózy pomocí definice jednotlivých sloupců. Kvóta obsahuje cílovou plánovanou částku. Další sloupce nastavíme podle kategorií prognózy. Jakmile nastavíme případný filtr zdrojových příležitostí, můžeme prognózu aktivovat. Po aktivaci prognózy vidíme souhrnný pohled na prognózu, hierarchicky sedřazený podle struktury obchodního týmu. V jednotlivých sloupcích jsou sečteny odhadované výnosy příležitostí podle jednotlivých kategorií. Ve sloupci vyhraných příležitostí jsou již reálně dosažené výnosy a procentuálně zobrazený podíl z plánované částky. Pro úpravy je možno rozkliknout konkrétní částku a zobrazí se přehled jednotlivých příležitostí, z nichž byl součet vytvořen. V příležitostech je možno editovat kategorie, odhadované výnosy a odhadované datum uzavření příležitosti. Pro editaci příležitosti jednoho uživatele je možno použít buď klasické zobrazení v řádkovém přehledu, anebo nový typ zobrazení typu Kanban. Kartičky jednotlivých příležitostí je možno přesunovat pomocí myši mezi jednotlivými kategoriemi, samozřejmě s možností editace klíčových údajů. Jak vidíme, po přesunu kartičky dojde automaticky k přepočtu hodnoty prognózy. Na jednom místě tak vidí obchodníci svůj výkon ve srovnání s obchodními cíly i s ostatními obchodníky. Jejich manažeři vidí přehledně výkon celého týmu a mohou jej lépe řídit. Díky možnosti korekcí je prognóza blíže realitě a poskytuje věrnější obraz skutečného stavu obchodních příležitostí. Konica Minolta. Rethink today to redefine tomorrow.